Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme 4 měsíce s miminkem a než začneme, tak bych vám všem chtěla moc poděkovat za veškerou podporu, co mi vlastně vyjadřujete, ať už na Facebooku, ať už tady na YouTube, nebo přes e-mail. Moc si toho vážím a jsem za to strašně ráda. Tak a asi začneme. Takže 4. měsíc s miminkem Vašíkem. Vašíkovi bylo včera 4 měsíce, vlastně teď začínáme 5. měsíc. A tenhle měsíc se vlastně toho až jakoby úplně tak moc neudálo, myslím si, že to bylo tak jakoby vývojově, samozřejmě nějaký pokroky dělal, ale jakoby vývojově to bylo stejný. Takže Vašíka stále plně kojím, je jenom kojený, nic jiného než moje mlíko nedostává. Spinka teďko teda tenhle měsíc hůř, teda musím přiznat, že nespí tak jak bych si představovala, protože 3 měsíce spal celou noc, teďko teda stáváme a zrovna na dnešek teda jsme stávali každou hodinu, což byla jako docela síla. No, ale Vašíkovi to jako vůbec nevadilo, že je zhůru, hlavně, že měl co do pusy. Tak, to by bylo papání, když už jsme u papání, tak přijdeme asi rovnou k vyprazňování. Vašík zase řádí, tak přijdeme rovnou k vyprazňování a to Vašík má vlastně klasicky, jak když jsme se bavili v předchozím videu, ten 1 až 3 měsíce, takže on třeba 2-3 dny nekaká, někdy i 5 dní nekaká, pak je to teda nálož a stojí to za to, smrdí jako děs. Prdí jak starý chlap, to teda, když Vašík si prdne, což asi už víte i z mých videí, že prostě Vašík jako si nebere servítky a prostě ho tam někde urve a to pak jako je sranda. Je zajímavý teda, že když si malý miminko prdne, tak se všichni tomu smějeme, ale jakmile to uteče jako dospělýmu, tak je to problém. Tak, dál tady máme, že Vašík pase koníčky, už začíná teda zlehka nadzvedávat hlavičku. Tak já myslím, že jste to viděli asi v mém videu, jak Vašík pase koníčky poprvé, tam začínal zvedat hlavičku, takže už se to lepší, už tu hlavičku zvedá víš a víš, už ji díl a díl udrží. Takže to je jedna věc, začíná už jakoby hmatat po věci, když mu dám hračku, tak ví, kde je, chytne si ji, hraje si s ní. Většinou si teda bere hračku do levý ruky, tak teda uvidíme, co z toho bude, jestli levá nebo pravá ruka ho u něj bude vodit. A ruce mu pořád chutnají, dudlíky nedudlíkujeme, to jako na dudlíky jsme pořád nechytli, ale ruce mu chutnají a to můžete asi vidět i teď, že si to jako strká takhle do pusinky pořád něco. No a zpovídá si, pořád se směje, což jde taky vidět a co slyšíte i ve videích, že prostě Vašík jako to je smíšek a povídá a řve a křičí přes celý barák. Takže to je jako taky taková novinka, co u nás začalo být. No, přetáčí se na bok, jako nepřetočí se úplně na bříško ze zad, ale jako do boku se už přetočí. Samozřejmě sebou strašně šije, kopé a všechny jakoby takovýhle věci. A u paní doktorky jsme teďko nebyli, nebo u pana doktora, tam jdeme 18. ledna teďko, takže nás bude i očkovat a měřit, ale teď jsem ho tady zkoušela tak jako za sebou cvičně měřit a naměřila jsem mu 65 cm, je to tak jako plus minus. Když jsem ho měřila krejčovským metrem, takže bude mít Vašík bude mít asi taky 65 cm. A kolik váží, nevím, ale když jsme byli na poslední prohlídce, tak já se podívám, já tady mám očkovací průkazku. Jestli to vůbec najdu. Tak, teď to asi nenajdu. Tak, 19.11. nás naposledy měřili a to jsme měli 61 cm. 5850 gramů, takže necelých 6 kilo, takže já už si myslím, že Vašík k těm 8 kilům bude, protože ta kontrola byla 19.11. a od té doby jsme vlastně vážený a měřený nebyli a jdeme teďka 18. takže já si myslím, že 8 kilo už asi Vašík mít bude. Tak, jinak jsme ještě byli očkovaný teďko ve 4. měsíci a byli jsme dvakrát očkovaný Synflorixem, což bylo 19.11. a 17.12. a 17.12. jsme byli ještě očkovaný nějakou hexavakcínou, takže asi víte, že teda jsem pro očkování, že jako očkování já předpokládám za důležitý, že asi očkovat děti by se nějakým základem měly. Jako takový očkování proti chřipce, to ne, že bych neuznávala, ale přijde mi to zbytečný. Většinou třeba moje babička, když se očkovala proti chřipce, tak ji vždycky měla pak celou zimu, no ale tak to jsem zase odbočila. No takže Vašíkovi už jsou 4 měsíce, určitě se uvidíme zase za 5. měsíc s miminkem, určitě vám řeknu, co se u nás událo novýho, protože
někdy 5., 6. měsíc bych chtěla začít s příkrmama, spíš teda asi 6. měsíci, tak uvidíme, co Vašík na to bude dělat. Určitě vám ho natočím, určitě vám natočíme nějaký videa, jaký příkrmy mu dáváme. A mějte se zatím hezky, určitě budeme rádi za každý odběr, za každý like. A teď se nám tady Vašík poblinkal. Tak aspoň vidíte, jak to jako u nás funguje. Tady se papá, blinká, prý a povídá, že jo? Tak, takže se mějte krásně, určitě budeme rádi za každý odběr, za každý like a přejeme vám hezký den, že jo, Vašíku, přejeme hezký den. Ty to máš na salámu, viď? Tak ahoj.